A my si představíme finalisty v disciplíně 200 metrů prsa v kategorii mladších dorostenců. Na dráze 1 poplave Michal Přibyl, Motorlet Praha. Na dráze 2 Rudolf Felbír, KPS Ostrava. Na dráze 3 Martin Dřevínek, Lokomotiva Beroun. Na dráze 4 Eduard Trunečka, Bižuterie Jablonec. Na dráze 5 Jakub Češka, Plavecký klub Česká Lípa. Na dráze 6 Štěpán Kučera, Plavání České Budějovice. Na dráze 7 Dominik Šmejkal, MPK Ústí. A na dráze 8 Ondřej Slabihout, Slavia Chomutov. Ve finále Open nám startují dva mladší dorostenci, to znamená, že v tomto finále si plavou borci o bronzovou medaili. Český dorostenecký rekord drží Petr Vartuněk z Chemičky Ústí v čase 2 minuty 10.33 a tento rekord vytvořil v roce 2009 tady v Plzni. A zatím v čele na únikové dráze číslo 1 Michal Přibyl z Motorletu Praha v mezičase 1.07.81 před Dominikem Šmejkalem z MPK Ústí, který plaval na dráze číslo 7. A Michal Přibyl stále v čele na únikové dráze číslo 1 a obracel do poslední padesátky v mezičase 1.45.91. My sledujeme souboj mezi dráhou 1 a 7 o vítězství v tomto finále mladších dorostenců a nakonec je to dráha číslo 7, kde plaval Dominik Šmejkal z MPK Ústí a dosáhl času 2.24.63. Za ním doplaval jako druhý Michal Přibyl, Motorlet Praha v čase 2.24.77 a jako třetí doplaval Eduard Trunečka, Bižutry Jablonec v čase 2.25.76. A my jdeme na kategorii starších dorostenců. A v tomto finále starších dorostenců na 200 metrů prsa uvidíme na dráze 1 poplave David Herman, Slovan Karlovy Vary. Na dráze 2 Ondřej Šimunek, Kometa Brno. Na dráze 3 domácí Roman Bišov, Slavia Plzeň. Na dráze 4 Robert Relich, KPS Ostrava.
Dráha 5, Ondřej Šorm, Motorlet Praha. Dráha 6, Martin Hrabačka, Slávia Plzeň. Dráha 7, Martin Kární, Plavecký klub Čáslav. A dráha 8, Štěpán Zahradník, Lokomotiva Beroun. V této kategorii jsou na tom starší dorostenci obdobně jako mladší, to znamená, dva závodníci startují ve finále Open, to znamená, že tyto borci plavou o bronzovou medaili ve své kategorii. Po 100 metrech v čele závodník domácího klubu Slavia ve Šplzeň Roman Bischoff na dráze číslo 3 před Robertem Relichem z KPS Ostrava. A Roman Bischoff, dráha číslo 3, si plave pro vítězství v tomto finále starších dorostenců na dráze číslo 3 v čase 2.19.89. Jako druhý doplaval Robert Relich, KPS Ostrava v čase 2.20.49. A jako třetí doplaval Ondřej Šorm z Motorletu Praha v čase 2.22.90. A nás ní čeká v finále Open na 200 metrů prsa. A v tomto finále Open uvidíme na dráze 1 poplave starší dorostenec Vojtěch Simbartl, Jihlavský plavecký klub Axis. Na dráze 2 poplave mladší dorostenec Dominik Špaček, Kometa Brno. Na dráze 3 Josef Něhněvajsa, MPK Ústí. Na dráze 4 dopoledne nejrychlejší Jan Kutil, Slávia Plzeň. Na dráze 5 Petr Bartuněk, Kometa Brno. Na dráze 6 Lukáš Macek, Zlínský plavecký klub. Na dráze 7 Jan Vencel, ASK Blansko. A na dráze 8 mladší dorostenec Jan Prokop, Kometa Brno.
Český rekord drží Jirka Jedlička ze sportovního areálu Pardubice v čase 2:08:47 a je z Debrecínu z roku 2007. Favority hledejme na dráze 4-5, dráha 4 Honza Kutil, dráha 5 Petr Bartůněk. Petr Bartůněk získal tituly mistra České republiky jak na 50, tak na 100 metrů prsa. A dopoledne byl ale rychlejší Honza Kutil, tak uvidíme. Já bych se chtěl upozornit, že po doplavání kompletní disciplíny 200 metrů prsa provedeme vyhlášení výsledku disciplíny 50 metrů motýlek, takže bych požádal tyto borce, aby se dostavili. Svěcená, Baumrtová, Kolářová, Krastaleva, Šilhanová, Geržová, Gebauerová a v kategorii mužů Šefl, Rubáček, Baďura, Novák, Cibulka, Tvardzik, Franta, Loněk a Osina. Tyto závodníky žádám, aby se dostavili na vyhlášení výsledků disciplíny 50 metrů motýlek. A zároveň bych požádal tyto závodníky, aby nahlásili trenéry u Ondry. Takže ještě jednou nahlašte svoje trenéry u stolku hlasatele. A zatím v čele Petr Bartůněk, Kometa Brno, dráha 5. V závěsu za ním domácí Honza Kutil ze Slavie Plzeň. No, uvidíme velmi zajímavý konec tohoto finále Open na 200 metrů prsa. A vypadá to, že Petr Bartůněk si udrží své vedení na dráze číslo 5 a doplave si pro titul mistra České republiky. Je tomu tak v čase 2:09:38. 2:09:38 je necelá vteřina za českým rekordem Jirky Jedličky jako druhý domácí Honza Kutil ze Slavie Plzeň v čase 2:10:04 a jako třetí doplaval Josef Něhněvajsa z MPK Ústí v čase 2:13:38. A my jdeme na kategorii žen.